prostě hraje se na 4 vítězný, dneska vyhráli a zítra jde nový zápas, nový den a musíme to srovnat na jeden. Myslím si, že zítra to z naší strany bude lepší, protože jsme měli dlouhou pauzu a dneska jsme ty nohy rozejbali a zítra už to bude takový, jak to má být, myslím, z naší strany. Jo, dneska ta první třetina byla dobrá, ale pak jakoby přišla ta druhá, tím, jak jsme měli předtím první třetiny, no, nevím, jak je to možný, ale prostě tak se stalo, no, oni tam dali nějaký góly a už to blbě dotahovalo, no. Celý zápas, když dotahujeme v tom playoff, oni si to pohlídají, že jo. My jsme do toho šli furt, že jo, i v tom oslabení se dá vždycky ujet nějaký break nebo něco, on tam spadne, oni znejistěj a zápasy zase tam, zase je to na novo, jo, ale prostě nedali jsme toho kontaktního góla a pak už je to těžký, no. Pak powerplay nám to tam lítalo kolem brány a nic se tam neodrazilo. Myslím si, že jsme měli víc vložených šancí než oni, jo. Oni vždycky z něčeho ujeli a jsme měli 5 šancí a oni jednu a dali, jo. Prostě tak zítra se to otočí, doufám, a zase se to nakloní k nám to štěstí. No, na to nemůžeme koukat. Teď prostě nová série, jo, a nějaký 14 výher, to se prostě nepočítá v tom playoff, to je úplně jedno. A zítra na novo říkám, no, a musíme vyhrát.